Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme organizaci ADRA a povídat si budu s paní Karolínou Emanuelovou. Paní Karolíno, hezký večer. Hezký večer. ADRA, vy teďka v květnu budete slavit v České republice s ADRou 30 let. Co se vám za ty roky všechno povedlo a jak se vlastně chystáte oslavit narozeniny? Bylo toho strašně moc, takže když jsme dávali dohromady ty podklady pro to slavení, tak jsme vybírali opravdu z velkého archivu fotografií a videí a jenom jsme jako žasli i sami, kolik toho bylo uděláno. Máme z toho velkou radost a bylo těžké z toho všeho vybrat něco například na výstavu, která je v rámci oslav putovní po celé České republice. Začíná v Praze, už je instalovaná v Praze na Brumlovce. Jsou tam nějaké fotografie, hlavně příběhy a takové shrnutí do hlavních oblastí, ve kterých ADRA působila a působí, což je humanitární pomoc, obživa, vzdělávání, zdraví a v České republice oproti třeba jiným ADRAM v zahraničí je to hodně dobrovolnictví a charitativní obchody. Čím to je, že v České republice je to spíše zaměřeno na dobrovolníky, když to třeba v zahraničí je to třeba na humanitární pomoc? Myslím si, těch důvodů je určitě víc, ale myslím si, že je to určitě i specifikum Čechů, kteří jsou štědrými dárci a určitě jsou i hodně ochotní sami svojí aktivitou pomáhat a jsou nakloněni tomu dobrovolnictví. My si toho velmi vážíme. Máme v současné chvíli přes 3000 dobrovolníků a dobrovolnic. A opravdu je tady síť našich dobrovolnických center, kde se zapojují a jsme v tom, řekla bych, jedineční v rámci celosvětové sítě ADRA. Kde je vlastně takový dobrovolník ADRY? V našem pojetí je to člověk, který je ochoten dát klidně jen hodinu nebo dvě týdně svého času nějaké pomoci druhým. Takhle ho chápeme jako takového klasického našeho dlouhodobého dobrovolníka. A naši dobrovolníci pomáhají v zařízeních, zejména v domovech pro seniory, ve zdravotnických zařízeních, v dětských domovech a v různých dalších, ale zejména v těch domovech pro seniory. A přinášejí pocit blízkosti lidem, kteří trpí samotou, jsou osamoceni a to hlavní, co jim dávají, je ta lidská blízkost, to, že s těmi lidmi někdo je, popovídá si s nimi, přečte jim knihu, jde s nimi na procházku, anebo třeba v těch úplně jako těžkých chvílích a stádiích s nimi prostě jenom je, drží je za ruku a pravidelně za nimi dochází. A to si myslím, že je to hlavní specifikum těch našich dobrovolníků v tom klasickém našem dobrovolnictví. Máme i krátkodobé dobrovolníky, tam je to trochu jinak, určitě se toho asi pak dotkneme. Ale v tom dlouhodobém dobrovolnictví je to klidně opravdu jenom ta jedna, dvě hodiny týdně, ale dlouhodobě. Aby ti klienti měli někoho, kdo za nimi dochází delší dobu. Já jsem byla dobrovolník ADRY. Asi před 3 lety byla jsem u vás v programu, chodila jsem k dětem na jipku číst pohádky vlastně k dětem, k dvou chlapečkům, za kterými nikdo nechodil. Takže mám osobní zkušenost s ADRou a zajímalo by mě vlastně, jak složité je vlastně přijmout toho dobrovolníka, čím si vlastně ten dobrovolník musí projít. Složité bych řekla, že to není. Ve smyslu, jako určitě se lidé nemusí bát nás oslovit. Nejlépe přes webové stránky, kde máme i formulář na to, kde lidé mohou vyplnit, že mají zájem se zapojit do dobrovolnictví. Tam už je rozcestník na 15 našich dobrovolnických center. Ta zase některá působí ve více městech, takže tam lidé si mohou vybrat, kde chtějí působit, v jaké geografické oblasti, pak třeba i v jakém zařízení, jestli spíš k dětem nebo k seniorům. A pak je čeká určitě schůzka v tom našem dobrovolnickém centru, proškolení, uzavření smlouvy, protože s dobrovolníky uzavíráme smlouvu a hlavně pojištění, kdyby se cokoliv stalo, takže aby všechno bylo v pořádku. A potom vlastně v průběhu toho dobrovolnictví i pravidelné supervize,
protože někdy to může být těžké, určitě v těch situacích, kdy například lidé se setkávají s lidmi umírajícími nebo opravdu ve velmi těžkých situacích, tak potřebují i podporu. Takže to se jim snažíme v těch dobrovolnických centrech dávat. Ještě se zeptám, vlastně stalo se vám někdy, že jste museli dobrovolníka odmítnout nebo že jste se s ním museli v průběhu té jeho činnosti rozloučit? Možná by kolegové z dobrovolnických center takový příklad našli, zaspomínali, ale v zásadě třeba na otázku, kterou často dostáváme, kdo se může stát dobrovolníkem, tak říkáme, že vlastně skoro každý. Každý, kdo má chuť pomáhat, je mu nad 15 let, je bezúhonný, tak může pomáhat a nedáváme tomu nějaké jako limity. Takže takových případů je asi určitě málo, ani si jako já konkrétně na žádný nevzpomínám. A vždycky se snažíme vyjít vstříc, třeba i když tam třeba není splněna ta podmínka věková, tak třeba mohou mladší 15 let chodit s rodiči. A máme takové případy, že chodí potom vlastně děti s rodiči a třeba při návštěvách těch nemocnic nebo těch domovů pro seniory k těm starým lidem je to nádherné potom vidět to propojení té mladé generace s těmi staršími. Jak dobrovolníci pomáhali při tornádu na Jižní Moravě? To bych řekla, že ten druhý typ dobrovolníků, které máme. Mluvila jsem o těch dlouhodobých a jakoby speciálně pro ty domovy pro seniory a tak dále. Pak máme dobrovolníky při mimořádných událostech. A zase jejich jsou různí. Máme dobrovolníky takové, kteří jsou zapojeni v našich psychosociálních týmech, jsou hodně důkladně proškolení, vědí přesně, co dělat v situacích při mimořádné události a spolupracují s námi dlouhodobě. Tvoří ty týmy, ty jsou regionální. Když je něco jako typu tornádo, tak se jakoby zúčastní a sjedou třeba z celé České republiky. Při tom tornádu byla hodně velká vůle pomáhat, takže se nám hlásilo hodně i krátkodobých dobrovolníků. Na Jižní Moravě jsme například z toho důvodu měli infostánek přímo na místě v Moravské Nové Vsi a tam se hlásili lidé, kteří vyloženě chtěli jenom přijet, pomoct odklidit sutiny nebo s něčím pomoci. Velmi jsme vítali řemeslníky, takže tam je ta naše role jenom taková koordinační. A teď třeba máme dobrovolníky a to je velké téma při nyní uprchlické vlně z Ukrajiny. K tomu se určitě dostaneme v příštím vstupu. Posloucháte pořad Neziskovky na rádiu Applaus s Lenkou Roštokovou. Povídáme si o organizaci ADRA a povídám si s Karolínou Emanuelovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Povídáme si o organizaci ADRA a mým dnešním hostem je Karolína Emanuelová. Hezký večer. Hezký večer. Bavili jsme se o dobrovolnictví. Kdo je dobrovolník? Jak dobrovolnictví teď vlastně vypadá s ohledem na ukrajinskou krizi, na uprchlíky a vůbec na celý ten válečný konflikt? Pro nás to určitě znamenalo velkou změnu na dobrovolnických centrech, protože my vždycky se snažíme zareagovat na to, co je konkrétně potřeba. Když byl covid, tak jsme přizpůsobovali dobrovolnictví, takže dobrovolníci nosili nákupy nebo byli se seniory v kontaktu online a podobně. Takže vždycky to chce tu konkrétní jako pomoc a je to hodně velká změna. Teď při uprchlické vlně vlastně se dobrovolnická centra zaměřily na pomoc uprchlíkům nejdřív. Při tom prvním příjezdu, kontaktu s nějakým zorientováním měli jsme dobrovolníky na nádražích, v krajských centrech pomoci uprchlíkům. Postupně, jak ty potřeby se mění, tak pak nastala samozřejmě ta fáze, kdy jsme jim pomáhali zprostředkovat a najít si ubytování. Hodně velká část našich aktivit jsou například kurzy češtiny.
a tam všude jsou dobrovolníci a dobrovolnice zaangažovaní. Takže máme více než, nebo téměř tisíc, kolem tisíce dobrovolníků, kteří byli, vyloženě se přihlásili na tuto krátkodobou pomoc při té ukrajinské krizi. Co všechno dobrovolníci mají na starost, kromě třeba doučování češtiny? Záleží opravdu podle těch potřeb. Ze začátku to bylo hodně o té pomoci, zejména v těch centrech krajských, potom městských. V současné chvíli trochu bojujeme o dobrovolníky, protože přece jenom už to budou pomalu 3 měsíce, co začala válka na Ukrajině, a to nasazení ze začátku bylo obrovské. Já jsem se byla podívat mimo jiné například v centru v Ostravě, kde jsem se potkala s dobrovolníky, kteří tam byli na nočních službách. To hodně vlastně bylo žádané a potřeba, ale po několika týdnech a teď už měsících nočních služeb je to opravdu neskutečně náročné. Potkala jsem se tam s dobrovolnicí, ptala jsem se jí, a co děláte normálně? Ona říká, no já studuju, k tomu pracuju. A tam chodila na noční služby. A já jsem říkala, to si vůbec vlastně nedovedu představit, jaké nasazení ti lidé musí mít. Takže pomalu začínají být unavení. My samozřejmě vyzýváme vždycky kohokoliv, kdo pomáhá, aby na sebe dával pozor, aby šetřil síly, aby mohl pomáhat dobrovolně. Ale nyní už hodně apelujeme a máme výzvy na to, aby se nám hlásili lidé noví na tuto pomoc. A trochu vystřídali ty, kteří už jsou opravdu unavení. Pojďme teďka motivovat posluchače budoucího dobrovolníka, který by třeba časem mohl pomoct Adře právě s uprchlíkama, s uprchlickou krizí u nás. 5 věcí, které je dobré vědět, když se chce člověk stát dobrovolníkem. Dobré vědět. Já myslím, že hlavně potřeba to cítit. Takže určitě mít to srdce pomáhající. A když to vztáhnu konkrétně na teď pomoc uprchlíkům z Ukrajiny, tak úplně zcela zásadně vědět, v jak složité situaci ti lidé jsou. Protože po těch týdnech se začíná projevovat samozřejmě na jejich straně frustrace a začínají mít psychické problémy z té situace. A určitě je dobré vědět, že ti lidé reagují nestandardním způsobem například, protože jsou frustrováni, mohou si třeba i vylívat zlost za ten osud, co jim přinesl prostě na někom, kdo je zrovna po ruce. A je potřeba tomu rozumět. Naši dobrovolníci, také se snažíme jim dávat školení psychologická, kdy jsou popsány fáze toho, té situace, kterou ten válečný uprchlík prochází, protože ze začátku je to velký stres, adrenalin, potom ten adrenalin opadá, přichází nějaká fáze prostě dlouhodobějšího zoufalství a jak ten člověk může reagovat. Takže určitě tohle je potřeba, tohle je nutné vědět a pochopit vlastně ty reakce, které mohou být. Nemělo by se o tom více mluvit v médiích, protože víte co, pak tady z těch informací si Čech vyzobe jenom to, co sám uzná za vhodné, a pak vznikají dezinformace, mýty, v podstatě nenávist ve společnosti vůči uprchlíkům, závidíme jim a tak dále. Co by se dalo dělat v této rovině vlastně, aby se český občan dozvěděl, čím si vlastně takový ukrajinský uprchlík prochází? Bylo by to strašným přínosem. Já musím říct, že když jsem sama procházela školením toho, jaké jsou třeba fáze tyhle psychologické, tak jsem si to říkala, tohle by ti lidé měli vědět, že to není jenom o tom, že někdo třeba je divný, protože nemluví, ale že to přirozená reakce na ten obrovský stres a že to není třeba nevděk. Že prostě ten člověk je v takovém psychickém stavu, že třeba není schopen té normální reakce. Takže jsem si to přesně říkala, jak by to bylo bezva to lidem vlastně říct, protože setkáváme se s tím, že ta nálada ve společnosti začíná být nevstřícná a to vysvětlení, proč to tak je, by bylo strašně moc potřeba.
Stejně jako to, že to nejsou ekonomičtí uprchlíci, to znamená to, že nejsou na první pohled chudí, to naprosto neznamená, že tu pomoc nepotřebují. Oni jsou váleční uprchlíci, mohli, pamatuju si příběh, který mi povídala kolegyně, kdy to byl pár, který byl na drahé zahraniční dovolené, ale během ní začala válka, oni už se neměli kam vrátit. To nemusí být chudí lidé, ale přesto můžou být v zoufalé situaci, protože oni odjeli na dovolenou a najednou nemají prostě svůj domov a kam přijít. Takže snažíme se to třeba ilustrovat na příbězích, snažíme se to lidem zprostředkovat v tom popisu toho, jak my pomáháme a s čím se setkáváme. Já jsem si už za covidové krize nebo za covidové pandemie všimla jedné takové nehezké věci české. To znamená, že vlastně my, když se ocitáme v nějaké nové situaci, tak se dokážeme rozdat. Jsme filantropičtí, jsme nápomocní, ochotní pomoci, jedeme, dáme a pak najednou po měsíci, jakoby nás to přestalo bavit a hledáme důvody, proč vlastně nepomáhat a proč je tohle špatně a tamhle to špatně. Dovedete mi vy sama říct, čím to je? Já nevím, jestli je to české specifikum. Já to taky tak vnímám, vidím to. Na druhou stranu snažíme se chápat i ty hlasy nespokojené, které zaznívají, protože velmi často to je, a proč nepomáháte našim lidem a naši lidé jsou na tom také špatně, to často zaznívá. My naštěstí jako Adria můžeme říct, ale my jim také pomáháme. A myslím si, že to je potřeba říkat, že jsou prostě organizace specificky zaměřené na pomoc uprchlíkům nebo jenom v zahraničí. Adria zrovna má aktivity i tady, ale je to prostě to široké spektrum organizací, které pokrývají různé problémy a nedá se říct, že jeden je důležitější než druhý. Nehledě na to, že je potřeba asi opravdu pořád vysvětlovat, že pokud nyní se věnujeme uprchlíkům a jejich integraci a snažíme se je zaintegrovat do společnosti, že to přinese něco i nám. Takže doufám, že tím, že o tom budeme povídat třeba dnes tady, takže to pomůže a lidé na to začnou se dívat možná trochu jinak. Děkuju. Vy kromě dobrovolnictví, které je zaměřeno na Českou republiku, tak se zabýváte i humanitární a rozvojovou pomocí, především v té zahraničí. Tak co přesně konkrétně děláte? V zahraničí se zaměřujeme na humanitární pomoc, to znamená pomoc při přírodních katastrofách nebo právě při válečných konfliktech, jako je na Ukrajině, ale dlouhodobě působíme například v souvislosti s konfliktem v Sýrii, přímo v Sýrii nebo v sousedním Libanonu. To je například velký příklad toho, jak moc velká uprchlická krize může být, protože do Libanonu uprchly miliony lidí ze sousední Sýrie a ten dopad na tu společnost je enormní. To znamená, tam se například staráme o to, aby právě ta komunita ty lidi byla vůbec schopná přijmout a vždycky je to spojené s tím, že pomáháme jak těm uprchlíkům, tak té místní komunitě, protože oni jsou tím velmi zasaženi, stejně jako my jsme zasaženi tady. Takže to je ta pomoc při válečných konfliktech například a celkově tedy humanitární pomoc. A máme dále projekty v Africe, v Asii humanitární a v Asii hodně také rozvojové projekty, vzdělávací. Máme adresnou podporu dětí v Bangladéši a další dlouhodobé projekty, kterým se věnujeme mnoho let. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na Rádiu Aplaus. Povídáme si o organizaci Adria a mým dnešním hostem je Karolína Emanuelová. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na Rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci Adria a mým dnešním hostem je Karolína Emanuelová. Pojďme teďka k tomu vlastně, když vám posluchač chce pomoci, to byl nějaký člověk, který by řekl, jo, Adria,
ta je velká, tam ty peníze má smysl věnovat. Jak vlastně vám mohou lidé přispět? My si moc vážíme všech, kteří přispívají, a je to pravda, že lidé mají přístup k Adře takový, můžu jim věřit, pošli jim peníze, moc si toho vážíme. A snažíme se vždycky dárcům dávat zpětnou vazbu a poskytovat jim vlastně možnosti přispění na to, na co oni chtějí, co cítí jako důležité, protože my máme opravdu jako pestrou paletu toho, čemu se věnujeme. Všechny aktivity máme na našich stránkách adra.cz a také možnosti přispění, kde si lidé mohou vybrat buď to nějaký konkrétní projekt, zemi, jestli chtějí podpořit dobrovolnictví v České republice, nebo zahraniční humanitární pomoc, nebo třeba prostřednictvím našeho e-shopu Adra Dárek zakoupit dárcovský certifikát. To je populární hodně před Vánoci, kdy lidé mohou dát jako dárek vlastně dárcovský certifikát nebo třeba někomu k narozeninám. Takže podle toho, jaký kdo uvítá typ dárcovství, tak se snažíme nabídnout. Moc vítáme online formu dárcovství. Je to pro nás forma, když lidé zanechají na našich stránkách vlastně kontakt, vyplní nějaký formulář, kdy my je můžeme zpětně oslovit a dál jim například právě posílat informace a podobně. A co je pro nás asi nejdůležitější, je dlouhodobá podpora. Velmi si ceníme jednorázových sbírek, kdy opravdu Adra má hodně dobrou pověst, bych řekla vždycky, když je velká mimořádná událost, tak lidé sami se na nás obrací, kam vám můžeme přispět, jaký je tentokrát variabilní symbol. Takže v tom máme takovou jakoby jistotu naší a stabilitu, ale potřebujeme i takovou dlouhodobou podporu, dlouhodobou stabilitu, kterou nám zajišťuje náš program Mince denně, kam přispívají lidé pravidelně, jednou měsíčně nebo třeba jednou částkou za rok, ale dlouhodobě podle svého uvážení. A my máme takových dárců již přes 700 a velmi vítáme všechny, kdo se chtějí zapojit právě do tohoto dárcovství, protože to je to, co nám zaprvé dává tu zmíněnou stabilitu a dlouhodobou jistotu. A také z toho tvoříme takzvaný rezervní fond, do kterého my saháme v okamžiku, kdy nastane nějaká mimořádná událost, ale ještě než se nám nazbírají ty prostředky na té veřejné sbírce nově vypsané, tak my můžeme sáhnout do toho rezervního fondu a okamžitě z hodiny na hodinu pomáhat při té mimořádné události. Já jsem se právě chtěla zeptat, jestli dokážete vlastně pokrýt všechny svoje náklady z těch příjmů, které vám chodí. Naše náklady, to je velká otázka, na to máme velmi mnoho dotazů, a jak pokrýváte vaše náklady. Jedním ze zdrojů je například právě tahle mince denně, protože velmi oceňujeme takové osvícené dárce, kteří chápou, že je potřeba zaplatit tu přímou pomoc, ale někdo ji také musí realizovat a je velmi dobře, když jsou to zkušení a profesionální lidé. Takže třeba z toho programu Mince denně jde určitá část takzvaně na provoz. Nicméně naprosto chápeme, že někteří dárci opravdu chtějí těch 100% darů na přímou pomoc těm zasaženým. To je třeba ten Adra dárek, který jsem zmiňovala, který lidé tam zakoupí kozu do Afriky, nebo latrínu, nebo umyvadlo, okno, a vědí, že prostě celá ta částka jde přímo na tu část přímé pomoci. A samozřejmě někdo to pořád musí zrealizovat, tam hodně spoléháme na naše institucionální donory, ministerstvo zahraničních věcí, když mluvíme o té zahraniční pomoci, z kterých se zase pokrývají mzdy. Děkuju. Budeme končit. Má poslední otázka. Je něco, co byste chtěla tady říct dneska, aby tady zaznělo, než se rozloučíme? Určitě bych chtěla zmínit naší webovou stránku 30let.adra.cz, což je podstránka toho našeho hlavního webu adra.cz, kterou máme teď právě k našemu výročí květnovému, a je tam spousta zajímavých věcí z historie. Jsou tam také záznamy teď z takových slavnostních událostí, které jsme měli. Jsou tam termíny putovní výstavy, videa úžasná, která vznikla na podporu Adry v průběhu 30 let od slavných kapel Vohnouti, Pio Squad a spousta dalších zajímavostí. Děkuji pěkně, děkuji, že jste přijala pozvání do našeho pořadu Neziskovky. Držím vám palce, ať se vám daří, a třeba se tady zase někdy uvidíme. Moc děkujeme.
Děkuju. A vy, milí posluchači, reprízu si můžete poslechnout v sobotu od 20 hodin a příští pondělí se můžete těšit na záznam dnešního dílu v archivu na Rádiu Aplaus na stránkách radioaplaus.com. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.